Tak, ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru Stickman Trench Wars. Já jsem to ještě nehrál, nevím, o co jde. Je to stažení na Steamu, je to zdarma, takže kdo chce, kdo to zajme, tak si to může zahrát, zkusí si to stáhnout a takhle. Tak, dáme Single Battle. Map. Mapa 1, tady si vybereme, za koho chceme hrát. Dáme easy, protože nevím, o co jde vůbec. A jak se to hlavně ovládá? Vůbec nevím. Jo, aha. By se tady mohl někdo objevit. A! Už to tady je. Aha, je takhle. Sakra, teď já. Dáme. Jo, ale teď jsem, jo, tak tady se asi sakra. Musím bránit. Aha. Tak zkusíme. Mapa 2, dáme easy. Nějaký rychlý. Sakra, tady je to nějak. Tady je to nějak hodně. Ty vole. Jo,
Útok! Sakra, to bylo rychlý. Tam skoro. Ježmarja, tady jsou nějaký bomby. No, zkusíme to. To je nějaký. No. Ty bogo. Level 5, dobře. Tak jo, tady to asi ukončíme. Zajímavá hra. Trochu taktická, řekl bych. Zkuste si to, uvidíte, jestli vás to bude bavit. Vypadá to hodně zajímavě. Zkuste si to. Tak jo, děkuju, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, samozřejmě budu rád a u příštího videa se vidíme, tak jo, ahoj.